Čili kam koukat? Ne, ti to nevypadne z ruky. Jo? Luďo! Zamávejte! Udělaj hodím telefon, vyfotíš mě taky? Chytej. Ať nás Roman vyfotí. Tak ve špindlu. Ale bez sněhu. Ty lomonosovka je pryč. To je teda lomonosovka, ty lužníky. Víš, to je ono tam ten druhý, si myslím, za těma komínama. Jo. Takových tady máme 7. 7, jo. Takových baráků. Univerzita, pak je to ministerstvo spravedlnosti, když se jde jako na Rudý náměstí. No, no. A ještě by tady měly být, jsou to jakoby na nejvyšších, jak to jako na nějakých vyvýšeninách je to postavený, nebo na to rozkočiště tady. Na nejvyšších bodech, no. Abych snad ani dopadnout nemusel. Mezi přistání. Jo, ale pojedeme ještě kousek. No, to je kousek. Vlastní zahrádky. Luďo! Luděk! Pro tebe! Já si dovolil. No čo, budeme. Ale vejš. Čekaj, tam zamává, ne? Já mám na videu. Taky blízký. Těžko. Nožky? Bacháky.